My často se potkáváme s tím, že různé obory lidské činnosti jako zůstávají sami v sobě a nemají ani snahu vykročit dál. To je případ vědců, to je případ i celé oblasti umění. Já jsem vždycky fascinován tím, když najdu přátelé mezi vědci, lékaři a dalšími, kteří jsou obrovsky motivováni pro kulturu obecně a třeba pro umění zvlášť. A obráceně potkáte-li i umělce, který má tykadýlko na to, že také vnímá, že není sám do sebe zapouzdřen, ale že tady je celá velká struktura jiného myšlení vědeckého, tak je ochoten například i vykročit trošku vstříc. Říkám to schválně proto, že celý projekt Nautilus je de facto založen na tomto pokusu průniku těchto dvou sfér. Myšlení vědecké samozřejmě je strukturované úplně jinak než to umělecké. Ale na druhou stranu něco mají společného, to je fantazie. To je určitý základ a každý vědec vám potvrdí, že bez určitého inspiračního momentu nebo nějakého impulzu prostě nevznikne nic nového. Ta kreativita se musí nějakým způsobem ponouknout nebo musí se nějak, jako, jak se říká, poštourat. Já jsem slíbil, že to trošku dostanu na zem, tak já se dneska pokusím být na zemi a pak zase vy si fantazírujte. Tak já se jmenuji Anna, jsem taky z Arts Managementu a doufám, že díky tomu projektu se naučím něco nového a nebude to jenom teorie. Studuju scenografii a rád bych se tady zapojil nějakou manuální činností. Rád vytvářím. Ahoj, já jsem Tereza, taky jsem z multimédií a nejvíc asi se těším na spolupráci s DAMU jako s uměleckou školou, kdy ten náš obor taky je trošku umělecký, takže to zase posuneme někam dál, někam jinam. Ahoj, já jsem Kačka, jsem poslední tady z multimédií a mám ráda spoustu věcí, které od sebe mají daleko a i vědu, i umění, takže jsem zvědavá, jak se šlo propojit. Když bych uvažoval o tom, co bylo vlastně hlavní tezí tohoto projektu, tak bych začal vlastně od toho, že jsem si vědom, že jsme na divadelní fakultě a že to divadlo vlastně dosahuje k určitým rozměrům společenské, řeknu, zakázky nebo určitých jako společenských témat. A Nautilus měl za cíl vyprovokovat nebo iniciovat studenty, ale také pedagogy, k pozornosti, co se děje na tom rozmezí mezi kunštem, uměním a zároveň teda jako vědou. A tak se nám zdálo vlastně metaforicky velmi zajímavé vlastně dostat se k tématu ponoru, jakoby do tématu, čili vlastně ponoru k vědě, blíž poznání, což vlastně tady nabízela se vlastně taková jako slovní hříčka Nautilus, jako knau, anglicky věděti nebo poznati, a Nautilus jako ve významu bájného vlastně jako ponoru člověka, toho verneovského člověka, to je ty dimenze romantické, ponoru k vědě a k poznání. Adam Krátký, jsem student DAMU a v rámci toho projektu Nautilus jsem byl ve skupině Explo, která působila v Pardubicích, hlavně teda v pardubické explozi, což je továrna na výbušniny a trhaviny. A my jsme tam podnikli takový dva výlety, takový exkurze. První byla taková hodně obecná, při který nás tam pan Králíček prováděl po všech možných těch provozních budovách a vyprávěl nám, co se tam děje. Tam jsme načerpali hlavně příběhy, které se týkaly lidí, kteří tam pracují, kteří nás inspirovali potom hlavně pro tu pardubickou část toho výstupu. A potom jsme tam byli podruhý ještě na střelnici a tam jsme viděli zase, jak některé ty dynamity buď se odpalujou, nebo Semtex. Zkusili jsme si modelovat různý z toho zvířátka, z toho Semtexu. Když jsme měli vlastně první část nějakého toho výstupu, tak jsme se účastnili konference, která proběhla na Pardubické univerzitě, kterou pořádala paní Saša Prokopová. A my jsme tam dělali takový doprovodný program, dá se říct. Vlastně ty lidi jsme si po jednom vytahovali z té konference, buď když jsme viděli, že už se nudějí, nebo že se zrovna byla pauza. A
Šli jsme s nima takovou procházku přes tu univerzitu, kterou většina z nich dobře znali, ale my jsme nějak se pokusili ten prostor trochu upravit, buď na základě nějakého zvuku, který jsme si nazbírali tam v explozi. Já jsem Eliška, studuju Vysokou školu ekonomickou, obor Arts Management a vlastně v našem týmu, který se jmenoval, nebo nazvali jsme ho MUKA, jsme ještě s kolegyní měli na starost produkční část. Náš tým se účastnil všech výjezdů v České republice, to byly Pardubice, Plzeň, Ústí nad Labem. V Plzni bych asi zdůraznila to, že vlastně to byl takový první moment pro všechny týmy, že jsme tam byli víc času, 2 dny, měli jsme možnost tvořit už v nějakém prostoru, poznali jsme se a vlastně díky tomu workshopu už jsme trošku zjistili, kdo co jak chce dělat, kdo co umí, neumí a co ho zajímá. A vlastně už tehdy jsme měli takový první nástin nějakého výstupu, který pro někoho byl víc inspirační, pro někoho míň, něco se použilo i dál. I nebo účastnili jsme se výjezdů do zahraničí, hlavně Benátky a potom Linz. Tam asi nemá cenu jmenovat jako konkrétně, co nás inspirovalo, ale zase vždycky to mělo pozitivu v tom, že jsme s tím týmem byli na jednom místě, v jednom čase, mohli jsme tvořit, diskutovat a i se inspirovat. Já jsem Lukáš Brichta, studuju na DAMU, režii a dramaturgii a projektu Nautilus jsme se účastnili, nebo jsem se účastnil v rámci týmu Bunker 48, což byla instalace, kterou jsme dělali pro Plzeň, pro Jižní předměstí, což je bývalá vlaková stanice, kde dneska funguje organizace Johan a má tam takový kulturní centrum. Pro celou tuhletu věc jsme se inspirovali vlastně tématem budoucnosti a možností, nakolik se dá předvídat vývoj a řekněme nějaký růst současných moderních technologií. A na tomhletom základě jsme vlastně vystavili jakousi fiktivní budoucnost a snažili jsme se udělat instalaci, která představuje jakoby bunkr z té budoucnosti a tím pádem i ukazuje, co se tam může dít nebo jak to ovlivňuje lidi a jejich život. Tak vlastně celý spodek toho nádraží, což je nějaký 4 místnosti a dlouhá chodba, tak jsme dovnitř vystavili jakoby ten bunkr, což znamenalo takový velký konstrukce, který jsme potáhli igelitama, různě pak nasvěcovali, pouštěli na to vítr, dělali tam nějaký jakoby ventilace, světla, vlastně rozvody komplet a to celé bylo napojené na čidla, takže to reagovalo na lidi, kteří tím procházeli. Plus tam bylo vlastně hodně projekcí, kde byly jak fiktivní nějaký zprávy z budoucnosti a jak to tam vypadá. Já jsem Tereza Kerle a v rámci projektu Nautilus jsem pracovala se skupinou 25 000 objektů. A připravili jsme ve městě Ústí nad Labem vlastně výstavu, kterou jsme nazvali Transformace. Nazvali jsme ji tak, protože to úzce souvisí s tím naším tématem. To vlastně to subtéma, jakoby, jako po té linii té vědy, bylo světlo a stín a barvy a barevnost. My jsme to Ústí vlastně docela soustavně mapovali, jak v terénu různými výjezdy, kterých bylo poměrně hodně, tak i sbíráním materiálu, jak historických dat, kulturních náhledů, tak i třeba konkrétních příběhů a příhod těch lidí, kteří v tom městě žijou. Měli jsme tam hrozně sympatický spolupracovníky, kteří nám pomáhali, ať už to byl Honza Lébl, který vede právě tu místní galerii Emila Fili, ve které se ta výstava konala, nebo třeba Pavel Kopřiva z Univerzity Jana Evangelisty Purkyně,
Nebo třeba Richard Loskot, který s náma ve finále realizoval jednu z těch výstavních kojí. Vlastně to byla taková spolupráce s ním. Já jsem Katka, jsem z multimédií v ekonomické praxi a byla jsem součástí týmu MUKA, který tvořil v Pardubicích a naším takovým sídlem a centrem našeho celého projektu byla budova automatických mlýnů, kterou postavil Gočár a byla to velice fascinující průmyslová budova, která nyní je opuštěná. Vycházeli jsme z industriální tradice města Pardubic, protože to je město, ve kterém se vyskytuje hodně opuštěných komplexů, které dříve patřily průmyslu, především chemickému, ale v dnešní současnosti už to město trochu zapomíná na tyhle svoje kořeny a snaží se jim vyhnout, nějaké popřít a my jsme si řekli, že to je škoda a že by se neměli tomu vyhýbat a snažili jsme se tohle nějak odrazit v tom našem představení a zároveň jsme stavili na odhalování neviditelných prvků, kterými pro nás byla i tahle tradice. Proč se to tak jmenuje? Přišlo se na to takovou asociační metodou, ale šlo o to, že jsme hodně pracovali s elektromagnetickým polem a vlastně i tím, že ten název vznikl jako muka, už jenom protože to bylo ve mlýnech, tak muka jako mouka, muka nebo jako muka jako muka, anebo vlastně s tou moukou, že jako by je pole, kde se pěstuje obilí, a nebo muka v poli, jakože se člověk představí ty boží muka v poli, ale právě u nás to byla to muka, jakoby ta naše skupina v poli, jakoby tom elektromagnetickém, kterým jsme se zabývali. No, a vlastně tam byla taky taková idea, že kdyby třeba ta skupina nějak vytrvala, že ještě někdy v budoucnu spolu spolupracovala, takže vlastně se dá jakoby umístit do různých prostředí. Muka na výletě, muka ve výtahu. No, muka. Teď byla v poli. Mukor Barunichius vydává signál. Chce promluvit. Jsme s ním spojeni. Je to kultura jako naše. Usadí se tam, kde jsou živiny. Různé druhy mycelí se dají přirovnat k různým druhům lidské kultury. Já jsem Františka Králíková a jsem z DAMU. Já se jmenuji Ivana Vávrová, studuju Arts Management a náš tým se jmenoval Alternátor, působili jsme v Plzni. Vlastně, abychom se dostali úplně od začátku, tak ještě v našem týmu je Kateřina z DAMU, taky členka, a pak Veronika z Arts Managementu, Klotilda z Arts Managementu a dva zástupci z Multimedii, Anička a Filip. Takže jsme vlastně byli poskládaný takhle dvě z DAMU, tři z Arts Managementu a dva z Multimedii.
No a vlastně celý ten náš projekt se zaobíral městem Plzní, což bylo vlastně zadání spojení umění a vědy. V naší skupině jsme dost dlouho přemýšleli vlastně, jakým směrem se budeme zaobírat, protože ta Plzeň je dost jakoby vztahuje k různým jakoby charakteristickým věcem, jako je pivovar a různý takovýhle dost známý věci, ale tímhle směrem jsme se nechtěli moc zaobírat. A vlastně jsme se spojili s důležitýma institucema tam, jako Plzeň 2015, jako hlavní město kultury a se spousty dalšími lidmi. A vlastně jsme vytvořili náš plísňový projekt. Projekt se jmenuje Plzeň Plíseň. Tam vlastně teďka, takže tam probíhají veškeré teďka kulturní akce, ta kultura tam přeneseně jako bují, kvasí a tím nás tak jako navedlo na ty plísně trochu. Uskupení Tesla je vlastně občanské sdružení, které existuje. Vlastně ta skupina lidí už někdy od roku 2003, jako pod tímto jménem se institucionalizovalo v roce 2007, s tím, že vlastně primárně to vzniklo jako sdružení, volné sdružení umělců, výtvarníků a galeristů, které spojovalo nicméně společný zájem o vlastně reflexy o současné umění a reflexy, řekněme, té identity těch Pardubic, což je přirozeně svedlo k tomu, že vlastně se ta umělecká tvorba úzce začala zabývat oblastí vědy a techniky, oblastí průmyslu, protože Pardubice jako takové a v tom je jejich vlastně identita. Pokud se podíváme na to období od řekněme, druhé poloviny 19. století, tak jsou primárně industriální město. Jako takové vlastně. Oni na té průmyslové revoluci vyrostli do svého významu a do současné velikosti. Jinak to byla, dá se říct, jenom nějaká marginální vesnička, ale zrovna ve strategickém poloze na té ose, té trati z Prahy do Olomouce. Na projektu Nautilus se mimo DAMU, zástupců divadla v netradičních prostorách, účastnily i dvě pracoviště Vysoké školy ekonomické, a to katedra Arts Managementu z fakulty podnikohospodářské, která se věnovala spíše té manažerské a produkční činnosti, tak grafická a multimediální laboratoř z fakulty informatiky a statistiky, která měla na starosti tu multimediální stránku projektu. Grafická multimediální laboratoř se věnuje výuce oboru multimedia v ekonomické praxi, který se zabývá aplikací multimediálních výstupů, jako jsou třeba video, fotografie nebo grafika do běžného ekonomického světa. Studenti aktivně sami tvoří a proto jsme je zapojili i do projektu. Naši studenti sledovali společně s pedagogy celý projekt od začátku až do konce, to znamená od chvíle, kdy jsme navštěvovali jednotlivá místa, aby jsme nabírali vědecké poznatky a vlivy industrie, až po tu část, kdy jsme v těch městech dělali samotné reflexe, to znamená představení nebo instalace právě v těch místech, odkud ta inspirace pro ten projekt pochází. Všechny tyhle ty představení nebo instalace byly potom z těch 5 měst přesouvány do Prahy, kde se studenti potýkali zejména s problémem, jak ty svoje lokální projekty přenést a spojit v jeden velký, který byl prezentován právě na půdě Studia Hrdinů v budově Národní galerie v Praze.
přemýšlím nad hlavním přínosem toho projektu od začátku projektu, tak určitě to byly inspirační výlety, minimálně v tom, jakým způsobem jsme se potkávali jako ty tři obory, které jsme se neznali, tak tohle to byla výborná forma pro to, aby jsme se nějak vlastně neformálně potkali a zjistili, kdo co, jak nad čím přemýšlí. Ty pohledy byly vlastně strašně různý, což bylo vlastně taky dost zajímavý pro mě. No a pak určitě je pro mě cenná ta zkušenost vlastně s takovou velkou produkcí. Vzhledem k tomu, že je to pořád studentský projekt a dělali jsme to všichni poprvé, tak si myslím, že nakonec to dopadlo docela dobře. Jo, jako byla to zkušenost velká, jako by člověk si jakoby uvědomí, jako na čem zbytečně jakoby vyplejtval moc energie, kterou mohl dát do něčeho jiného, co by bylo jakoby užitečnější, nebo bylo by to víc vidět. Ale to je právě jako o tom si to vyzkoušet. No. Tak já začnu těmi přínosy, které se domnívám, že byly takové obecné. Myslím si, že ten Nautilus nám všem krásně umožnil vlastně rozpracovat některé kreativní nápady, že jsme si mohli dovolit si vyzkoušet některé věci v praxi. A potom ta druhá důležitá linie byla ta mezioborová spolupráce, ať už spolupráce mezi performance, scénografií a režií toho celého, ale samozřejmě i spolupráce s tou ekonomickou složkou a spolupráce celého toho týmu. Najít si způsob, jak ti lidé mezi sebou mohou komunikovat tak, aby to bylo efektivní, aby to fungovalo. Takže spolupráce a kreativita. Tak možná, aby jsem se nevyjadřoval vlastně jakoby jenom k tomu záměru, ale vlastně k tomu konstatoval určité privilegia toho součtu vlastně určitých poznatků z projektu a seznámení se s problematikou jako vědy a umění stejně tak, tak vlastně studenti měli možnost zároveň reflektovat určité vlastně jako procesy, což mi přijde strašně zajímavé tím víc, že vlastně, nemyslím, že jsme je nutili, ale vlastně chtěli jsme, aby vždy po určitý etapě vznikla veřejná prezentace, jo? Což je vlastně takový jako, ani to není umělecké dílo, je to vlastně zhodnocení určité etapy, určitého poznání a vlastně veřejná, buď to fórum, diskutace, prostě určitý, anebo představení jako vizuální, nebo prostě určitá přednáška, určité zhodnocení. Proto jsem uvítal impuls, který přišel ze strany Divadelní fakulty Akademie muzických umění, konkrétně od Tomáše Žižky, který hledal určitou spojnici na to realizovat své nápady se svým kolektivem studentů, plných entuziasmu a z nich ty ideje stříkají, ale pak je potřeba být na zemi a mít partnery, kteří se nějakým způsobem angažují v té realizaci věci. A na to my na katedře Arts Managementu na Vysoké škole ekonomické připravujeme právě budoucí, snad potenciální špičkové manažery v oblasti kultury. A to, co tady už čtvrtým rokem na Vysoké škole ekonomické zažívám, že teoreticky jsou ti lidé vybaveni velmi dobře, ale praxe tu zoufale chybí a každá takováto příležitost je jedinečná. A také řada těch studentů to pochopila, i když netušili, do čeho jdou. What?